Tak dobrý den, Martine. Letošní superpohár není jenom o utkání mužů, ale celý den je v podstatě jsou utkání mládežnických kategorií od přípravky po starší dorosty. Kde se zrodila myšlenka zapojit i děti do programu Československého superpoháru? Tak já si myslím, že tuto nabídkou přišla slovenská strana jako další jakoby z kroku vzájemné spolupráce Slovenské hokejbalové unie a Českomoravského svazu hokejbalu. A myslím si, že to je určitě věc, která je zpestřením a zejména pro ty mládežnický hráče to může být další motivací v jejich další práci a rozvoji a možnost konfrontovat síly i s někým jiným než s celkama, který jsou z České republiky. Stane se to tradicí, že děti budou hrát budou v rámci Československého superpoháru? To je spíš otázka na vrcholné vedení svazu. Já si myslím, že zatím ty dojmy po těch úvodních zápasech jsou pozitivní a věřím, že se to tradicí stane a že se třeba podaří do budoucna přilákat na superpohár nejenom mládežnické celky mužské, ale třeba usilovat i o účast ženských týmů a konfrontovat i ženské týmy mezi sebou. Za námi je mobilní hřiště, kde momentálně probíhá turnaj nejmenších ročníků 2007 a mladších. Jaký je doprovodný program v rámci superpoháru? Tak my jsme se snažili udělat tady dopoledne teďka akci pro ty nejmenší děti, což jsou hráči ročníku 2007 a mladší, kteří hrajou na malý branky bez golmanů, jsou to úplní začátečníci, aby se úplně seznámili s těmi základy toho hokejbalu. A potom odpoledne plánujeme sem přenést radar na měření rychlosti střelby a pro přítomný diváky i hráče je nechat zasoutěžit si, kdo má nejrychlejší střelu. Je cílem přivést i nové děti k hokejbalu? To bylo součástí asi mediální akce tady předtím na Kladně, která propagovala super pohár a zveřejňovala na různých místech informace o této akci. Jelikož počasí úplně nenahrává hokejbalu, tak nedovedu teďka dopředu odhadnout, jestli se díky této akci dostane na hokejbal i nějaký nový hráč. Jak je na tom hokejbal obecně s mládeží? Přibývá dětí, ubývá dětí? Tak je to taková otázka, která je poměrně složitá, protože sice nám celků v úvozovkách kategorií mladších žáků, starších žáků v soutěžích ubývá, ale za to nám dynamicky roste počet týmů právě v těchto nejmenších kategoriích, mini přípravkách, přípravkách, kde nám vznikají nové soutěže a v informačním systému, kde evidujeme nárůst členů, tak nám v těchto kategoriích počet členů narůstá. To znamená, že je to otázka bavit se o tom, jestli nám roste počet týmů, anebo naopak, jestli nám narůstá počet jednotlivců. Co se týče těch jednotlivců, tak v těch nejmladších kategoriích tam ten zestupný trend je. A jste spokojený s tímto trendem? Tak já si myslím, že by se tohoto trendu měly chopit všechny kraje, všechny regiony, protože v současnosti je to omezeno třeba na 3 nebo 4 regionální svazy a měl by každý z těch regionálních svazů si takovéto akce vzít za své a brát je jakoby základní kámen fungování daného regionálního svazu. Jaké mládežnické kategorie hrají pravidelné soutěže v České republice? Pravidelné soutěže v podobě extralig hrají dorostenci, mladší, starší. Pravidelné soutěže v podobě mistrovství České republiky hrají mladší a starší žáci. A mini přípravky hrají přebory, které pak vyústí na konci jednorázový turnaj mistrovství České republiky. V čem je hokejbal atraktivní pro nové děti a případně jejich rodiče? Tak já bych vnímal hokejbal tak, že bychom ho měli představovat jako zábavu. Neměli bychom ho představovat jako honbu za vítězstvími, zejména v tom útlém věku, ale představovat je jako možnost zabavit se ve volném čase a užít si nějakou zábavu. A to je věc, která by děti podle mého názoru měla oslovit. Čím má hokejbal výhodu oproti top sportům v České republice, jako třeba fotbal, hokej, popřípadně tenis? Má nějakou výhodu hokejbal? Já si myslím, že výhodou je to, že ten sport se v podstatě ve své podobě dá hrát kdekoliv. To znamená, že když si někdo z dětí bude chtít jít zapinkat s tenisákem nebo s balónkem ven před barák, tak může. A to bych bral jako hlavní výhodu. Ta finanční náročnost je jaká? Pokud nepočítáme příspěvky klubům, tak pokud bude chtít dítě hrát hokejbal, co všechno potřebuje, kolik to stojí rámcově? Pokud se budeme bavit o těch nejmenších dětech, co jsou tady, tak samozřejmě potřebují helmu s košíkem, potřebují rukavice, hokejku, boty a to jim na začátek stačí a samozřejmě čím vyšší kategorii to dítě hraje, tím tý výstroj jakoby množství narůstá a přibydou potom holení chrániče, přibydou štulpny a tak dále, ale pro ty začátečníky ta náročnost na tu výstroj v podstatě není tak vysoká. Dobře, Martine, moc krát vám děkuji za rozhovor. No, děkuji.